Čau lidi, já jsem Ondřej a já si tam do dalšího videa. Dneska máme další sérii, nebo jakoby první sérii z hry 8 Ball Ball. A toto hra je, že je kulešník a prostě se snažíte vydělat hodně peněz. A kupovat si nové hůlky. A můžeme se vrhnout, to mám tady hnedka play, takže si dáme play a dáme si samozřejmě bo 100. Tak, už běží krásně. A jdeme na to, takže máme 5. Jo, jednu jsme dali, super. A teď si trefíme tu červenou. Teď musíme dát největší pecku. A teď bychom měli takhle tady po tu hnědou došáhnout na. Teďka asi já bych šel asi na tu oranžovou a dám taky pecku. Tak. Teď uděláme zelenou, že ano. Ještě si kouknu, jestli to nejde. A zelená, ta by možná šla, hele. Ne, ta by nešla. Takže dáme hnědou a dáme asi takový. Zapomněl na čas. Já jsem zapomněl na čas. Jo, a v tom je ještě i čas, samozřejmě. A tady si můžeme vyměňovat quiz. Nebo jak se tomu říká. A já mám tady co hodně holek, ale všechny jsou, jak to mám říct. No, všechny jsou prostě. Počkej, mám dal double. To je jináčí borec. Ale teď to bude jináčí blbec. No, ale neudělal to, protože by. Tady vidíte, že to jde, jako ukazuje, kam letí. Tam. Ta, na kterou míříte. A ještě tam. Teďka ta dlouhá. Kam poletí. Takže jsme. To byla docela rychlá výhra. Dal tam černou. Takže jsem vyhrál. Jupí. Tak. No, už to tak je, kámo. Ještě Thanks for playing. Honem. Ty, ono tak tento waiting taky se. Ach jo. Tak honem. Co je? Honem, jo, konečně. You win! Máme 100 a teď bychom mohli ještě. A teď se koukneme na ještě jednu věc, to je New Tournament. Původně byl obyčejný, ale dostali jsme tam jakoby obyčejný docela hluky a teď to je úplně it's epic. Tak si koukneme na tady to. To bylo úplně epic. Tak pojď. Hraju s 18. 16. Tady je jenom 21. A to jsem já a tady ten borec takže 2. OK, no. Tady ten začal rychle. 18. Ale má docela dobrou hůlku. Tak jakou si vybereš, podle mě buď. Abych si rozhodně vybral mezi ty celý, jakoby to jsou jakoby ty bez toho bílého. Půlky jsou, on nic nedá. To sakram, tak ty nám to dal fakt blbě. Pak tady můžeme dát, nás chtěl tu modrou. A tak. Shit. Já teď musí dát. Já být něj. Tady ten spíš chce jenom rozstřelovat, furt jenom. Mě to on vůbec nemyslí, jako kam to doletí. No teď by dal halus, kdyby to dal. Tak super, no zase ta červená mi tam vadí.
teď bychom mohli dát takhle, ale já chci dát celý. Počkat, takhle. Pak mám ještě tam oranžovou. Jo, tady to vypadá slíbeně. Jak to prvotřídní lama. Teď dá zelenou, že jo. Nebo chci dát půl, no tak teď to je vlastně jsou lepší půlky. Aha. Jo, tak teď jsem lepší já. To je podle toho, jak je mám sestavený, takže jak se dobře střílejí, tak si já vybírám a možná i taky. Teď to má tak jako trošku blbě. No, teď to nedám. No, mu zavadí ta jeho no, dám si asi žlutou, tu hnědou si tam nechám. Ale dáme si takovouhle. Super, no jsem první kuličku. Co tady je? Teď bych to asi takto, ale to tam nejde, tak to udělám. Tak to dám to. Achievement nemám, protože jsem dal o 3. To asi nevíte, jak to myslím. Jo, tak mám to dobře sestavené na tu oranžovou. Takže to si takto dám. Takhle. Tak, protože mi to bude takto. A teď chci dát tu fialovou. Pink, pink. Teď dám zelenou. Bych chtěl nějak spít. Jako. Jo, a jestli jste se všimli, tak tady je tady to a já se tam jdu. To jakoby znamená, že mi to dá zpátky. A to asi mi nepovedlo. Sakra. No nic. Tak hrajeme, no. Tak se ukáž, předved se. No já radši mu nebudu psát good luck. To pak dopadne špatně. Jo, a tady máš takový, tady máme takový chat, že prostě. Teď máš štěstí tu bílou. Jo, a tady je takový chat, tady máš slova, můžeš mu říkat, že jo. A škoda, že se nemůže buď do toho mluvit, anebo do toho, nebo že do toho se nemůžu psát, bych mu napsala. Fuck you. Tohle máš moc, kámo. Jo, teď to má dobře. Ne, nemá. To je ale. Jo, teď dám hnědou. Protože si mi to... Ale dám hnědou, protože... A teď nedám radši nic. Takhle. Trošku. Takhle. Protože tady to se mi tady takhle zůstane. Se to seklo. Tak. A teď bych mohl dát teoreticky takto. Nějak do půlky, aby mi to šlo... A měl jsem dát větší. A teď už jenom černá. To je docela... To by bylo dobré, kdybych tu první půlku vyhrál. Nevím vůbec, jak bude dlouhý tady to video. A jestli se mi tady to bude dařit, tak jako... Teď musím dát nějak... Jsem dal. Vyhráli jsme. Jo, my jsme to dali. Jo, super. A nevyhráli jsme 1000, postupujeme jenom do dalšího kola. Do semifinále. Tady ten vyhrál, super. To je výborné. Teď to rozstřelím. Jako vážně. Tak málo. Jsem čekal, že to aspoň úplně boom. Všechno rozbombím. Tak. Jo, mám ty lepší. On má asi 1, 2. Ne, on má ty lepší. A podle toho, jak se... Jo, ty dá pecku. On se ani málo, kdyby dal pecku, tak tady to úplně rozstřelí. Ten čtverec. A protože on má tady ty 2 a já mám asi 3 mám nalepený v tom čtverci, takže mi to těžko asi bude. Jestli mu to zavadí. Ne, úplně čistý. Je čistý. No tak to má blbě. Sice má 3 venku, ale má to prostě blbě. Jak to chceš tohle? Jo. Nejlepší způsob. Ty vado, viděli jste tu oranžovou?
Tak to tam málem byla, málem. Říká se málem. Žlutou tam nechám, protože aby jako se nemohl dostat do toho důlku. Tak. Jo. Ještě udělám, že tak to, ne, sakra mi tu elo. Tak. Sakra. Už nezbývá hodně minut. To musím dát. Tam. Teď random. Jo, oranžová, jo, zablokovala. Oranžová zablokovala oranžovou, super. Ale můžete tam furt dát. Dělám, to je blbec, dělama. No, to je to. A pokud se vám líbilo, nezapomeňte mi dát like. A tohle by bylo všechno pro toto video. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte mi dát like. Můžete mě podpořit odběrem a já se budu těšit další videa. Čus!